Dobré ráno. Dneska tady máme poslední den na hotelu, takže tady začínáme snídaní. A pak máme odjet k Mount Fuji. Málem bych zapomněla točit to nejdůležitější v uvozovkách v koupelně, co u nás v Česku běžně není, tak tady pro zajímavost. Vítám vás všechny u nového vlogu. Tentokrát bude menší změna a nebude to z Tokia, ale z oblasti okolo hory Fuji. Protože jsme se naplánovali výlet právě k hoře Fuji. A já už se vám teda teďka hlásím z místa Kawaguchiko, kam jsme přijeli z Tokia autobusem, který jel zhruba nějaký 2 hodinky. A koho by to zajímalo a plánovali byste taky takhle výlet z Tokia, tak my jsme konkrétně objednávali lístky online přes stránku japanbusonline.com a jeden lístek stál nějakých 2200 jenů za osobu, že zhruba 330 korun českých. No a jeli jsme teda nějaký 2 hodinky a teď už jsme na místě. Jelikož my máme hotel, který je nejblíže stanici Kawaguchiko, tak právě jsme vystoupili tady na stanici Kawaguchiko a teď pár minutek půjdeme pěšky, máme teda zavazadla, tak snad nám to půjde. A potom teda máme dneska v plánu, že bychom se podívali na jejich park, Oishi Park. A všechno to budu natáčet. Zítra pak máme samozřejmě v plánu další místa, ale dneska to vezmeme tak jako po lehoučku, protože přece jenom už je, budou za 5 minut dvě, budou 2 hodiny. A ještě jenom k té hoře Fuji, hora Fuji, nejvyšší hora Japonska. A říká se, že je to stydlivá hora, protože málo kdy se poštěstí, nebo nevždy je zkrátka vidět a často je schovaná za mrakama. Proto si ji říká i jako stydlivá hora. My naštěstí máme štěstí a já vám ji tady za chvilinku natočím. Nebo už jste ji viděli v nějakých záběrech, co jsme jeli z autobusu. A jsme šťastní, že máme to štěstí a že ji uvidíme. Dokonce je i stránka, která se jmenuje fujisan.com. Jestli to říkám správně, můžu vám dát ještě tak popisek potom dolů pod video. A tam je vyloženě vidět, tam je jako předpověď toho, jak bude hora Fuji vidět. Takže pokud třeba plánujete být vízní v Tokiu a nevíte, jaký den konkrétně vyrazit, tak klidně můžete prostě kontrolovat v průběhu, co budete v Tokiu. A pak, když uvidíte, že bude dobrá předpověď, tak si prostě koupit lístky a vyrazit. No. Tady je Vojta, vzadu možná je vidět hora Fuji, je tam trošku. A jdeme objevovat. Tak jsme našli další razítko. Našel se obstý, jo. Ok. Ty, to je krásný.
tady je dokonce mapka, kde všude najdete stanice s těma dalšími razítkami. Ještě jsme našli jedno, tak to tam dáme. Yeah. Okay. My se jdeme dát rychlej obídek tady do 7-Eleven. Ještě předtím, než půjdeme na hotýlku. Tak dobroty nakoupený, smutíčko už je sděláno a pak jsem si tady koupila takovýhle pitíčko. Teď jsme furt si kupovali to Santori s broskovým likérem, sake, což bylo výborný. A tohle by mělo být s bílým hroznem, je to jiná značka, ale ještě se musím přečistit pivo nebo sake, ale strašně se mi to líbilo a říkala jsem si, když neřídíme nic, tak 3% to má, že to zkusím. Byla to mazecká plechovka a moje první onigiri. A pak tady mám toustík, já jsem si už kupovala jednou ten toast ze 7-Eleven, kde byla vajíčkovka a tuňák, bylo to výborný a chtěla jsem ochutnat ještě jako nějaký jiný toastčák. A zjistila jsem, že tady mají takovýhle pek po třech, kde jsou ty dva, co mám ráda a další, které jsem chtěla ochutnat, takže ideální pro mě, kdo je pro člověka, který je nerozhodnej, tak tady mám menším, ale vícero. Tak jdem na to. Jdem to zbušit. Tak tady prosím pěkně naše ubytování. A rovnou u výhledu na Fuji. S výhledem na Fuji. Tak jsme dorazili na ubytování a jsme ubytovaní v Toyoko Inn Kawaguchiko. Tady vám dám celý název, ať si to ještě tak můžete dohledat. A já jsem nevěděla, jak to tady bude vypadat. Jsme si říkali zvenku, jsem si dělali srandu, jestli to nebude jako ubytovna, ale jako beru úplně zpět, protože přišli jsme sem, zaměstnanci hezky v uniformách, krásně to tady na pokoji voní, čistňunký to je a fakt je to moc hezký, kam tady jako ukážu. Takže. Masáž. Co? Mojte si tady googlí věcičky, co jsou na záchodě, co tam je masáž? Masáž, no. Což? Jakoby, nevím. No, tady je takhle hezky postýlka. Tak osvětlení, tady je takhle stoleček, koukám, tady je lednička, ale je tady i safe. Tak, to je zrcadílko. A hele, tady si můžeme dát bondy, koukám. Tady je hezky na kufřík, to se hodí. Tady máme dekorace, no tak podívej. A ještě tady ukáž koupelnu. Tak, koupelna je takováhle. Záchůdek, teda nějaký chytrej zase. Tady takhle z umyvadýlko. A vana. No a my se teď rychle převlíkneme a jdeme buď do parku, nebo na takovou vyhlídku. Tak uvidíte podle záběru. A ještě se vám chtěla ukázat výhled. Takovýhle nádherný.
Odpoledního programu jsme dorazili na pokoj a museli jsme se převlíct, protože venku strašně foukal vítr a byla zima strašná. Takže jsme se jako převlíkli, trošku jsme se nabalili a vyrážíme na večer. Tak nakonec to dopadlo tak, že jsme si zašli do Family Martu, protože všude je jako buď je zavřeno, nebo je tam strašná fronta a je strašná kosa venku, nějaký 12 stupňů a strašně fouká, takže jsme vzali tu nejrychlejší variantu, takže jsme vzali tady takhle kuřátko, nebo vepřový maso, řízečky obalený, v krustě takový rýžička, máme tady koukám i vajíčko, a to stálo přes 600 jenů, když jsme to přepočítali, tak to je za stovku. A tam v tom Family Martu si to klidně, vám to i ohřejo, takže my to máme hezky teplý, jestli to můžeme rovnou sníst. No a pak jenom rychlosti ukážu, strašně mě lákaly ty edamame, dlouho jsem na to koukala, když to prodávali u nás a nikdy jsem to neskusila. Teď jsem si řekla, že je příležitost, takže sojový bobě jich. A tady opět Santorit, už znáte z předešlých videí. A sladká tečka na závěr, tady ta palačinka, už jsem jednou měla. A olala. Palačinka s banánama se šlehačkou a to je tak strašně dobrá věc. No a Vojta tady má taky nějaký snack zase, taky čpsíky a ten má zase tady takový hlívané splněný šlehačkou a to je tak strašně dobrá věc. Takže já to jdu rovnou tady ukončit, jdeme se najíst a uvidíme se dalšího videa. Děkuji.